Hezký den, milí diváci, dovolte mi, abych dnes ve studiu přivítala specialistku na nadané děti a dospělé, terapeutku, lektorku a autorku knih Moniku Stehlíkovou. Dobrý den. Dobrý den. A prozraďte nám něco víc o vaší práci, co vlastně děláte. Tak já mám takové dvě hlavní oblasti, které mě baví a naplňují, a to je oblast nadání, nadaných dětí, dospívajících a dospělých. A pak se věnuju terapii ACT, neboli to zkrátka z angličtiny a znamená to terapie přijetí a odhodlání. Mm-hmm. A ty nadané děti, kdo je vlastně takové nadané dítě, nebo jak to poznáme? Tak poznat nadané dítě není až tak jednoznačné a jednoduché, jak si třeba mohou někteří lidé myslet, protože oni jsou takové nevyspytatelné, nepředvídatelné svým způsobem, nadané děti, a psychologie poskytuje několik takových, řekněme, obecných rysů, jak poznat nadaného člověka, ale přesto je to určitá míra zobecnění a ne všechny ty rysy samozřejmě má každý ten člověk. Je to hodně takové variabilní, ale dalo by se říct samozřejmě v základu, že jako nadané dítě poznáte podle intenzity, ještě vlastně předtím, než je možné, než dosáhne věku, kdy je možné dělat vlastně psychologickou identifikaci, tak poznáte podle intenzity, jakoby, že ho všude hodně, má silné emoce, silné prožívání. A také má velmi dobré schopnosti pozornosti a soustředění. Pokud ho něco opravdu baví, tak to jsou ty děti, které se jako do té činnosti ponoří a dlouhé hodiny třeba se neodtrhnou, někdy dokonce nevnímají své fyziologické potřeby. A mají tuhletu vlastně jakoby kapacitu tak dlouho zůstat v té pozornosti a v tom soustředění. Pokud je to baví. Pokud je to baví. A pak také vyšší citlivost je takový další znak. Vlastně vyšší nebo vysoká citlivost. Lidé, kteří třeba to úplně neznají, tak to často hání pojmem přecitlivělost, ale ona je to opravdu jako fyziologická vysoká citlivost a samozřejmě vysoká inteligence. Vy jste říkala citlivost, že je u těchhle z těch dětí. Můžete to rozvést? Jaká citlivost? Tak jsou vlastně takové tři typy, by se dalo říct. První je emocionální, to jsou právě ty emoce, které silněji to dítě prožívá. To znamená, když třeba řekněme, běžně má člověk radost, tak pro to nadané dítě to je prostě nejlepší na světě. A když je něco smutného, tak pro nadané dítě je to tragédie. A vlastně jsou to jakoby silnější ty pocity. Rodič někdy může mít pocit, že to je jak na horské dráze, že jako se to rychle střídá a vlastně ty emoce a také déle ty emoce jakoby v tom dítěti zůstávají, jo? Že třeba má mnohem živější vzpomínku na to, co se mu přihodilo před týdnem a jaké s tím byly spojené emoce, než běžné dítě. Takže to je taková ta první oblast. Druhý typ té citlivosti je citlivost vlastně smyslová, kdy byla prokázána vyšší citlivost v jedné nebo až 5 vlastně oblastech. U těch nadaných dětí mohou být vnímavější nebo citlivější na zvuky, nebo na světlo, nebo třeba mají rozvinutější hmatové věmy, to znamená hůř snáší nějaké materiály, upnuté oblečení a podobně. Je samozřejmě jako důležité jako rozlišovat. Proto jsem říkala na začátku, že jsou trošku nepředvídatelné, protože my si jakoby u těch nadaných dětí nevystačíme jenom s takovým tím vnějším pohledem na jejich chování, ale potřebujeme se dívat i na tu motivaci. Jo, proč vlastně něco dělají a třeba správně rozlišit, jestli je to opravdu upřímně právě ta neschopnost třeba zvládnout přesycenost zvukem, anebo jestli je to nějaký rozmar nebo rozmazlenost. Že jo? A proto je potřeba jako správně rozlišovat, abychom je třeba nekárali za přecitlivělost na zvuky, za kterou jakoby nemůžou. A vlastně si mysleli, že to je nějaká rozmazlenost. Jo? Takže to je tahleta oblast té citlivosti. No a pak ta třetí je citlivost vlastně morální. Jsou to děti, které už od malička operují vyloženě s pojmy, to je nespravedlivé. A je to pro ně hodně, jako to téma té spravedlnosti je pro ně hodně citlivé právě. Jo? A u některých je to až jako extrémně, bychom řekli, bychom se na to dívali jako nezaujatě, tak bychom řekli, že to je až moc. Takže jaký mají vlastně takový vnitřní žebříček hodnot těch morálních? Tak určitě je tak důležité? Právě to, aby se jakoby lidé jako nepovyšovali jeden na druhého a aby nejednali někteří lidé vůči jiným z pozice moci a nadřazenosti. V takové situaci vlastně to nadané dítě jako nedokáže toho člověka přijmout jako autoritu. Jo? Proto se i třeba říká, že neuznávají autority, ale to není v tom smyslu, že by si nevážili druhých lidí, ale v tom smyslu té autority oficiálně dané, ale zároveň je to člověk, který není jako lidský, bychom řekli. Takže pokud mají třeba učitele, který není lidský, není otevřený a může klidně chybovat, o to vůbec nejde, jo? Ale vlastně primárně jako důvěřuje v člověka, v lidi a nepovyšuje se, nepoužívá tu svoji pozici nadřazenosti a moci, tak potom takové dítě ho bude milovat a nejspíš i v jeho předmětech bude mít dobré známky. Takže lidskost je pro to dítě velmi důležitá. To rozhodně. Jako ta otevřenost, jo? Nějaká empatie, porozumění. A to se bavíme opravdu o dětech, hlavně tedy vlastně dokud nevstoupí do školy, bych řekla. Co se děje, když vstoupí do školy? Jako zamotávají se do toho. Jo? Zamotávají se do toho a mohou se někdy chovat i třeba agresivně nakonec. Jo? Takže když jsem mluvila o empatii, citlivosti, tak to jsou nějaké psychologické kvality, které v nich jsou, pokud vytvoříme podmínky, ve kterých se mohou ukázat a my je potom zjistíme. Pokud vytvoříme podmínky, ve kterých to dítě to nemůže dát najevo, tak to nedokážeme vidět. Jo? To znamená, pokud takové dítě dáme do typicky velmi jako rigidní školy, která je málo otevřená a je hodně zaměřená na výkon, na vyloženě jako předávání, zapamatování poznatků, na to, že tam není mnoho kreativity třeba, jo? Tak vlastně v takových podmínkách to dítě si jako neví rady. Tak jako pozoruje, zkoumá, neprojevuje se třeba, zase záleží na temperamentu, pochopitelně, nechtěla to nějak úplně zjednodušovat, ale vlastně v takovém prostředí ono se necítí dobře, necítí se natolik dobře, aby se mohlo jakoby uvolnit a být samo sebou, takže začne různě kličkovat a chovat se tak jako právě nevyspytatelně, nepochopitelně pro mnohé, jo? Že to nedokážou vlastně pochopit. A ten klíč k tomu je jako bavit se s tím dětem o tom, to znamená, aby to reflektovalo, aby popisovalo, jak se tam cítí a co by případně potřebovalo. Takže toto dítě má vlastně úplně jiné myšlení než ostatní děti? Jiné, no, určitě jiné. A dalo by se to nějak rozvést, jakože v čem ještě třeba jiné myšlení? Tak pokud je o myšlení, tak tam jsou některé jakoby odlišnosti, protože my obecně o tom nadání mluvíme podle některých přístupů jako o neuroatypii, jo? Nebo o neuropsychologické a neurofyziologické odlišnosti. A skutečně ta odlišnost je už na úrovni mozku, jak bylo tedy prokázáno. A to se promítá do odlišnosti myšlení. Tak myšlení je jako rychlejší. Je rychlejší někdy a je tam určitá jako úměra, čím je vyšší inteligence, tím je rychlejší ten přenos té informace vlastně. A to je dáno i tím, že mezi neurony je by se dalo říct spoj, který je obalen hustší myelinovou vrstvou. Představte si, jo, myelin je vlastně součást bílé hmoty mozkové a tahle ta myelinová vrstva způsobí, že to tam prostě sviští rychlejc. Mm. A když to sviští jako hodně rychle, tak ten člověk ani neví a najednou mu ten výsledek tady takhle jako přistane, přiletí. A my proto se používá výraz jako intuitivní myšlení, protože vlastně je to myšlení pro toho člověka jakoby nevědomé. On nešel nějak krkolomně, nějakou konkrétní cestou, přesně nějakou metodikou, ale vlastně je to tak rychlé v oblasti toho nadání. Že jo? Pokud je někdo nadaný, tak to neznamená, že má nadání na všechno, pochopitelně, ale v oblasti toho nadání je taková lehkost a taková jako samočinnost, že prostě ono to jako myslí samo, bychom řekli, je velmi rychle a ten člověk najednou ví výsledek. Samozřejmě každý se může splést, jo? Ale velmi často je to správný výsledek a najednou přijde učitel a řekne, tak děti, a teď si budeme tady 2 nebo 3 vyučovací hodiny psát, jak jsme dospěli k výsledku. A v tu chvíli prostě on jako emočně se úplně propadá kamsi, jo? Protože vlastně pro tohoto člověka je fascinující jako to myšlení. To, že prostě může přemýšlet, to je až jako taková vášnivost, bych řekla. A ve chvíli, kdy už něco dovymyslel, na něco přišel, on potřebuje jít dál. A ne se s prominutím babrat, jako někdy je to potřeba, že jo? Ale jako nic se nemá přehánět. Takže co jim to potom dělá? Vlastně se dostávají třeba do nějakých depresí? Můžou mít trošku depresivní pocity, můžou určitě. A zase záleží na tom, v jaké jsou škole, takže se to nedá úplně zobecnit. Ale bude tam určitě tendence třeba minimálně k nedostatečnému pocitu radosti z učení třeba. Jo, to je, bych řekla, minimum. A někdy hlavně třeba u kluků pozoruju až jako naštvanost, záleží na věku. Jo. Ten první stupeň základní školy, jakž tak, ještě prostě ty děti se vždycky nějak nakonec namotivují, ale pokud se neudělá pro ty děti nic, už na prvním stupni, tak to často vygraduje na druhém stupni naprostou demotivací a frustrací těch kluků. Takže já jsem viděla spoustu kluků ve věku třeba té 8. 9. třídy, já bych řekla, promiňte, opravdu nasraných už. Jo? 4 od shora dolů a IQ 140, takže i to je bohužel realita. A jak se to dá řešit třeba? Nebo máte nějaké konkrétní příklady třeba? Určitě z praxe svojí mám příklady. Řeším to vždycky jako v kontextu. Jo, já vlastně i tu terapii, kterou dělám, tak ta je založená na kontextuální behaviorální vědě. Takže ono je těžké jako zobecňovat a dávat nějaké černobílé pravdy. Je to vždycky v kontextu toho člověka, o kterého zrovna jde, ale teď se mi třeba vybavil konkrétní příklad a tam jsme na to šli tak, že nejdřív on si jako uvědomoval, kde je ten problém a proč se mu to děje. A já jsem se mu snažila vysvětlit, jak on přemýšlí, že on to pak porovnával s tím, jak on to cítí, jak on to má. A nejdřív se jako postavil za sebe a pak jsme hledali možnosti, jak by se to buď dalo zlepšit v té škole, kde je, a případně nějakou zprávu pro ty učitele nebo nějaké školení. A nebo pokud ta rodina vyhodnotila, že tudy cesta nevede, tak myslím, že se nemýlím. Ta maminka řekla, a já se kvůli tomu dítěti snad i přestěhuju, až půjde na střední. Jo. Takže, protože myslím, že byli ze severní Moravy, z nějakého menšího města. A tam na té škole to prostě nešlo nějak posunout, nic s tím udělat? Proto říkám, že se pracuje v kontextu. My tady můžeme krásně říkat o tom, jak máme školy pro nadané děti, ale my můžeme mít nadané dítě třeba někde na Vysočině, v Malotřídce a škola pro nadané děti je 100 kilometrů daleko. Že jo? Takže pracujeme v kontextu s tím, co je k dispozici. Takže existují i školy pro nadané děti? Určitě, určitě. A tam jakoby se pracuje jak s nima? Vlastně, jaký je vlastně správný přístup k těmto dětem? To se nedá jako zase zobecnit, protože každá ta škola to nadání chápe svým způsobem. Takže máme třeba školy pro nadané děti, kde se tomu rozumí tak, že to dítě je kognitivně vepředu, je třeba +3, +4, +5 let vepředu oproti vrstevníkům, takže když to řeknu jednoduše, ve 3. třídě jim můžeme naložit to, co dítě zvládne v 7. A vlastně je tak trochu už jako nezajímá, že to dítě 8-9 leté chodí s úzkostí domů, špatně spí, je plačtivé a podobně. Jo? Protože se prostě řeší čistě jenom to, že to nadané dítě má tedy ty analytické schopnosti a že má vysoké IQ. Ale my nemůžeme jako z člověka udělat pouze jeho hlavu. To nejde. Člověk je prostě celiství. Že jo? Má rozum, má emoce, má tělo. A když se něco opomene, tak to může mít nějaké třeba negativní dopady. Takže to vlastně neznamená, že musí brát tu látku o 4 roky napřed, že jo? Ale... Nebo to stejné kvantum učiva, které ten mozek je schopen pobrat, protože nadání je také spojeno s poměrně jako dobrou pamětí. Já jsem potkala i děti, jejichž paměť byla naprosto fenomenální, takže to tam taky hraje roli. Bavíme se samozřejmě o zdravých jako dětech, že jo? A mě by zajímalo vlastně nadané děti. To se dá říct, že to jsou děti s vysokým IQ nebo děti, které mají nějaký třeba určitý talent, ano, nadání. Ano, ano. A nadání je vlastně podle Renzulliho rovnice spojení mezi nějakou nadprůměrnou až mimořádnou schopností, dovedností a tvořivostí. Tvořivostí ne ve smyslu čistě třeba uměleckého tvoření, ale tvořivostí ve smyslu duševní pružnosti, ve smyslu otevřenosti, jo? Což je opak rigidity. Opak prostě takhle. Jo? To jsou vlastně lidé, kteří jsou jako mentálně nebo psychologicky flexibilní, jsou otevření, hloubaví, přemýšliví, bádaví a neberou nic samozřejmě. To znamená i to, co třeba v té škole se jim předkládá, tak oni to posuzují z hlediska toho, jak by se to dalo vylepšit. Takže kam by se to dalo ještě posunout. Jo? Oni to neberou jako, neříkám, že všechno, dávám jenom příklad, jo? Že vlastně jsou tak jako out of box v podstatě, což může vadit, protože si to okolí může vysvětlovat jako, že to jsou ti troublemakři, co pořád na něčem něco mají, nějaký ty chlupy na tom hledají, ale oni si opravdu upřímně lámou hlavu. Asi taky můžou být nějací takový, co zbytečně dělají problémy. Samozřejmě jsme lidi, ale jakoby obecně řečeno... Jak zlepšit tom... svět chtějí, jo? Dá se to tak říct? Ano, ano. Jak to vylepšit? Osouvat. Jak to zlepšit? A že nechápou, proč jako se to nelepší. Dá se nechápou, to taky tak proč říct? Ty lidi jako nechtějí. Jo? Takže kolikrát, a to už pak bych třeba rovnou skočila k nadaným dospělým a světu práce, kde oni se setkávají třeba různě ve firmách, prostě v zaměstnání, jako s tím, že jsou tam nepohodlní, protože oni ty druhý až jako skoro uštvou. Takže oni nepřijímají systém, dá se říct. Nebo chtějí zlepšovat ten systém? Jestli to teda, pardon, že jsem vám tak skočila do řeči. No, oni jsou sví a nemají vlastně takové to myšlení v těch škatulkách. Jo, takže vlastně a chtějí pořád... A je třeba zaškatulkují, že dají nějakou pozici, ty seš, já nevím, senior, tady konzultant, ale oni, protože mají to myšlení toho, jsme vlastně nedokončili to myšlení, že jo? No, klidně to rozvíjte. Tak to myšlení, mají to myšlení toho celku, ten globální nadhled mají vlastně, jo? A my jsme zatím stihli zmínit to intuitivní myšlení a pak jsme se nějak odasociovali jinam, tak mají i to myšlení globální v tom nadhledu, tudíž vlastně často jako vstupují do jiných rolí, za které ale nejsou placeni. Jo, tak a je to nepohodlné, že jo, protože on je tam na nějaké třeba omezené pozici, ale láme si hlavu tím celkem. To znamená, co by se v té firmě celkově dalo. Z pozice třeba ředitele. A ten ředitel to může vnímat, pokud není dostatečně chápající, otevřený, tak to může chápat jako útok na svoji osobu. Konkurenci, že jo? Konkurenci. On to tady chce převzít, jo, ale ten člověk kolikrát potom zůstane úplně jako způsobem otevřenou, když se to k němu jako donese těmi kuluáry, že on takový záměr neměl. On jenom prostě si nemůže pomoct a ta jeho hlava jako vymýšlí ty zlepšení v těch souvislostech, jo? Myšlení v souvislostech. Tak já se vrátím k tomu mozku, jestli můžu. Určitě. A vlastně, jak jsem mluvila o tom intuitivním, rychlém myšlení, tak potom je tam taky myšlení, toto myšlení je také vlastně asociativní nebo odborně divergentní, bychom řekli. A to je proto, že mezi neurony je více spojů. Mm-hmm. Jo? Není pravda, že nadaný člověk má víc těch neuronů, ale když bychom si představili jakoby kabeláž, tak je tam těch kabelů víc. Jo? Je to prostě hustší síť vlastně neuronová. Mm-hmm. A to znamená, že spolupracuje víc oblastí mozku, tudíž ten člověk jde do nějaké komplexnosti a do souvislostí. A zase, když mu v té škole dáme, nebo budeme dávat, jo, samozřejmě někdy mu dáme, nedá se nic dělat, je tam s ostatními dětmi a nemůžeme se věnovat pouze jemu, ale pokud mu jako budou převažovat úkoly, které jsou jednoznačné, jednostranné, rutinní, tak se nebude rozvíjet a bude mít, jak jste říkala, ty depresivní pocity, jo, neuspokojení. Mm. A když to bude trvat roky, tak z toho může být nějaká frustrace. Mm. Jo. Takže to je rys a lidově se tomu začalo ve frankofonní oblasti říkat myšlení ve větvích. Mm-hmm. Takže my potom někdy už si jako říkáme, jako hele, už se větvíš, jo. Mm-hmm. Což jsme udělali i my teď, jo, protože já jsem začala mluvit o intuitivním myšlení a vlastně jsme se doasociovali až k nadaným v práci, že jo. A teď jsme se zase vrátili a na někoho to může působit jako, že nejsem třeba dostatečně systematická. Jo, aha, protože vlastně se mi to myšlení v těch větvích vypadá tak, že v podstatě je myšlenka a každá myšlenka generuje 10, 50, 100, to záleží zase na tom IQ, dalších a každá z těch 50 dalších 100 a najednou ten člověk se v tom může ztratit. Jo? A hlavně to se může stát těm malým dětem, které ještě si neprošly tu cestu, kdy se učí vlastně v tom začít jako vidět a vybírat, kdy mohou být zahlceny. A my to někdy zvenku vidíme, jako že jsou hloupé třeba, jo? Nebo neschopné. Jo. No. Takže to je tohle komplexnost, to je ta komplexnost, že to myšlení v souvislostech. A na to jsou třeba dva takový krásný výzkumy, který zjistili, že neurovědné výzkumy, že v podstatě tito lidé jsou vybaveni k tomu, aby řešili komplexní úlohy. Že oni dokonce spotřebují při komplexních a složitých úlohách méně glukózy. A řeší to s mnohem větší lehkostí. To znamená, to, co je složité a komplexní, pro mnoho lidí je pro ně jednoduché a naopak. Jo, to, co je jednoduché, tak oni na to jdou složitě. Mám takový krásný příklad, který dávám často. Je to nějaký matematický příklad z nějakého klokánka. Máte 10 kapesníků a máte ty kapesníky pověsit pomocí kolíčků, ale vždycky jakoby dva přichytíte jedním kolíčkem. Kolik potřebujete na 10 kapesníků kolíčků, že jo? Tak člověk samozřejmě, každý inteligentní člověk řekne, no 10 plus 1, 11, že jo? Ale ten nadaný, neříkám, že všichni, každý je svým způsobem originál, ale jako určitě by se našlo dost nadaných, kteří by na to šli tak dobře. Kdybych věšel každý samostatně, tak mám, potřebuji 20 kolíčků, takže 20, odečtu ty dva krajní, mám 18, vydělím 2, mám 9, přečtu dva krajní, mám 11. Jo, to znamená i něco, co je jednoduché, tak vlastně oni na to jdou jako složitě a vlastně ty problémy, které mohou vzniknout, nejsou vlastně jakoby z toho myšlení jako takového. To nevadí. Ale z toho, že vlastně ti lidé, pokud nejsou dostatečně otevření a řekněme, neumí respektovat, že každý jsme trošku jiný, tak vlastně to jako schazují. Takže bohaní, jo? No jo, ty všechno moc prožíváš, jo? Neumíš kontrolovat svoje emoce, prostě všechno moc řešíš, na všechno jdeš složitě. Prostě jo, takové ty až jako urážlivé vlastně, ale zároveň hrozně nefér, protože vlastně ten člověk neví, co se vůbec v tom mozku děje. No, v té hlavě vlastně jako děje. Jo, a jenom vlastně nadané děti nemusí být jenom jako matematicky zaměřené, že jo? To může být i tanec třeba. Jo, já se vrátím vlastně k té vaší otázce, vidíte, kolik toho je. To nedá všechno jako stihnout. Není to čistě jenom o IQ. Máme intelektové nadání, to je o IQ, a mimořádné intelektové nadání začíná tedy na IQ 130 a výš. Jo? Mezinárodně, pak jsou země, kde to mají trošku jinak. Myslím, že Belgie, Švýcarsko začíná na 125. Ale máme nadání i jiné než rozumové, jiné než kognitivní. Máme nadání umělecké, máme nadání pohybové, manuální, sociální. A to naštěstí dokonce máme v české vyhlášce našeho ministerstva školství. Takto pojaté nadání. A mimořádné nadání je ve spojení s vysokou tvořivostí. Tam to skutečně je v té vyhlášce, což je úžasný. Jo, to je opravdu úžasný, protože to odpovídá realitě. Bohužel to, co neodpovídá úplně, a je to tak trošku, že jedna ruka neví, co dělá druhá, že dítě, které je třeba výjimečně, mimořádně, umělecky nadané, výtvarně třeba, nebo hudebně, nebo to může být i v oblasti tance třeba, jo? Tak tam potom už je jako těžší to prokázat, protože přece máme ty testy IQ, že jo? Jo, ale když třeba Dabrovsky, což byl takový velký průkopník v téhleté oblasti těch nadaných lidí už od 60. let, byl to psychiatr, vlastně kanadský, ale polského původu, tak on zjistil, že vlastně ty děti, které mají jako výjimečné schopnosti, výjimečné nadání, ať už třeba pohybové nebo umělecké, tak mají i velmi slušné IQ, od 115 výš, jo? Ale není tam těch 130 vždycky. Takže pozor tady na to. Že jsou třeba výjimeční v nějakých oblastech? Ano, a v jiné oblasti mají jinou oblast nadání, jo? Jo. Kde vlastně vynikají, kde mají tu lehkost, tu samočinnost prostě od přírody, že dřív se říkalo od Boha. Jo, ještě nějaký dar od Boha. A když jim to teda nějaký ten dar od Boha na jedné straně dalo, na druhé straně třeba mohou být netalentovaný na nějaký věci? Určitě, určitě. Jo, to právě taky mi přijde, někdy učitelé tak očekávají, že když je někdo nadaný, že je dokonalý ve všem. A tak to ale není. Vlastně většina, z logiky věci vyplývá, že většina nadaných má heterogenní inteligenci, to znamená, v něčem vyletí a v něčem jsou třeba jenom lehce nadprůměrní. Jo? A teď vlastně záleží na úhlu pohledu, co my vlastně jakoby chceme. A já mám někdy pocit, že ten systém, jak je nastavený v českém školství, vlastně je o tom, že my hledáme to IQ nad 130. Nám jde o to číslo. Nám nejde o to, abychom vzali to dítě a rozvíjeli u něj to nadání. Takže my to třeba přehlídneme, že jo? Protože jsme zaměřený na nějaký jako to třeba IQ testy a tak dále. Ano, můžeme to přehlídnout, jo? A přehlídneme, že je třeba malíř, nebo že je... Já jsem tohle řešila třeba s jedním úžasným panem ředitelem jedné střední umělecké školy v Ostravě a on právě si nechtěl nechat líbit to, že jeho talentovaní studenti nemají ty razítka z té poradny, že jo? Protože nedají těch 130. A tak jsme hledali trošku společně a vlastně on jakoby byl průkopníkem v té oblasti, kdy zjistil, že pokud mám dítě, které má talent, tak já mohu požádat odborníka, nějakého třeba známého, renomovaného odborníka v tom daném oboru. Takže pokud je to třeba malířství, mohu se obrátit na nějakého vysokoškolského pedagoga, nebo na nějakého akademického malíře a mohu ho požádat, aby mi jaksi napsal, o jaký talent se jedná. Jo? A to potom jde do té poradny a s prominutím ten odborník v té poradně do toho nemá co mluvit, protože toho nemůže posoudit. Jo? On už k tomu jenom dopíše nějaké ty jeho, co je potřeba. A ještě mě napadá vlastně, co by se dalo podle vás zlepšit ve školství? Jakoby k těmhle s těm dětem vlastně. Jste říkala, že ho buď poslat za tím odborníkem, jo? Třeba aby posoudil to jeho nadání, to by byla třeba možnost? Nebo to je možnost? To není ale zlepšení školství, to je úplně někde na začátku, že se jakoby zjistí, že to dítě je nadané, že jo? A ono ne vždycky je to funkční, když aby to ta škola věděla. Jsou rodiče, kteří vám řeknou, ale já nechci, aby to o mém dítěti ve škole věděli. Jakože se bojí nějaký šikany třeba? To je možná silné slovo, ale prostě vyhodnotí, že vlastně ve výsledku to tomu děti k ničemu nebude. Že ti učitelé, zvlášť na tom gymnáziu, které často bývá takové hodně jako o tom výkonu, že vlastně ti učitelé budou jakoby tomu nadanému studentovi dávat třeba i úlohy navíc, ale třeba z předmětů, kde ono se ani rozvíjet nechce navíc, jo? Mm-hmm. Prostě a budou ho možná přetěžovat. No a vyjadřovat se k tomu třeba trošku nehezky ve smyslu, když jsi přece nadaná, tak tady máš. Jo, takový ten tón. Mm-hmm. Já myslím, že jako už u malých nadaných dětí, máte ve věku 1,5–2 roky, si rodiče všímají, a oni jsou velmi citlivé i na tón. Jo? Mm-hmm. Tón hlasu, emoce. Mm-hmm. A to znamená, pokud jste se mě ptala, co by se mělo změnit ve škole, tak rozhodně vlastně ta atmosféra. Ta atmosféra, vnést tam vlastně možná tu všímavost, tu mindfulness, jak už se to děje někdy v zahraničí, dát to jako základ vlastně, postavit tu školu na tom. Jo, to znamená nějaká otevřenost, empatie, ale ne hraná. Víte, jako dneska jsme v takové době té pozitivity, ale ono je to často takové nalakované na růžovo a není to pravdivé. Jo? Mm-hmm. To nemyslím. Ale to taky ten nadaný nezbaští. Ještě bude rebelovat možná víc. Takže to pozná a vycítí to. Takže oni hodně vycítí věci. Ano, jo? Víc teda než... jsme se bavili o citlivosti. Tak. Vycítí. A ještě mě zajímá třeba v rodině, když se narodí takové nadané dítě, co třeba s tím jako rodiče můžou dělat? Jaký správný přístup by vlastně měli k němu, když teda poznají, že to je nadaný, nebo klidně můžete říct i, jak to poznají. Vlastně jste také autorkou knížek, já je takhle ukážu divákům a klidně pokračujte. Že každé nadané dítě je jedinečné, takže ono jako těžko dát nějaké za prvé, za druhé, za třetí, ale určitá bystrost určitě, svým způsobem i možná moudrost v pohledu. Mm-hmm. Třeba teď mě fascinovala jedna dívenka 5letá minulý týden, když jsme si chvíli povídali a ona najednou, ale jako naprosto upřímně, to nebylo žádný, že to má převzaté od dospělých nebo že si myslí, že zapůsobí. To bylo opravdu vidět, že jí to jako trápí. A řekla, já nechápu, proč Čína okupuje Tibet. 5 letech. Umíte si to představit? Jo. S vážnou tváří. Naprosto. Jo. Nebo v 10 letech teď vlastně mi říkal, dělali jsme tu terapii a jsem se ptala na hodnoty a on najednou řekl, víš, já beru život jako takovou půjčku. Je to půjčka a já ji musím splácet tím, že budu za něj rád, že budu si dělat radost a že budu za něj vděčný. V 10 letech. A bylo to ale zase autentický, to nejsou žádný klišé, jo. Tyhle lidi neříkají klišé. Takže vlastně oni na to takhle přijdou, že jsou velmi jako moudří. Ano, svým způsobem. Pokud se to v nich nějak nepotlačí, že jo. Mm-hmm. Jo. A pokud dostanou tu příležitost, že to mohou v sobě najít a otevřít, jo, jakoby... Pokud jsou v rigidním, nerespektujícím, ne-li prostě šikanujícím prostředí, tak se jenom brání a nejsou schopní se zaměřit na to, co je v nich vlastně zajímavého. Tak si třeba vzpomínám, kdysi to byl takový extrém, že mi přivedli nadané dítě, které je ADHD. Mm-hmm. To je prostě neklidné, nepozorné. A mě to bylo jako divný, protože neklidný a rozrušený může být člověk z mnoha důvodů, že jo? Třeba i proto, že zažil trauma například. Mm-hmm. To nemusí být všechno jenom ADHD. Mm-hmm. A právě mě taky jako fascinovalo, že my jsme spolu meditovali půl hodiny. Jo? Aha, a soustředilo se vlastně najednou. Jo? Mm-hmm. Takže když se vytvoří ty podmínky, tak se to zjistí. Problém těch nadaných lidí a vlastně i můj svým způsobem je ten, že nám to jako nikdo nevěří. Protože oni to pořád posuzují jako z toho vnějšího pohledu, ale nám o to vnější jde až na druhém místě. My prostě žijeme z té vnitřní motivace, že jo. A nevěří co třeba konkrétně? Nevěří? No, nevěří třeba tu pozornost, nevěří ty schopnosti, že jo. A někdy to může opravdu toho žáka i handicapovat. Já si třeba vzpomínám zase na takovou mladou dámu, která vždycky chtěla psát. A dokonce mi poslala nějaké svoje povídky a tím, že já jsem kdysi vystudovala i češtinu, tak k tomu nemám zase až úplně nějak daleko. A přišlo mi, že tam jako je talent, že to je zajímavý. Ale když jsme se teda chtěli dobrat toho důvodu, proč se tomu nevěnuje, tak jsme zjistili, že ona má strach. A to proto, že vlastně s takovou nadsázkou řečeno, jako celou střední školu poslouchala, podívejte se na toho Jiráska. Podívejte se, jo, a vlastně šoupejte nohama v podstatě, protože jako to, na to vy nemáte, že jo. Jo. Třeba ne, a třeba jo. Třeba tam sedí jeden takovej schovaný, že jo. Jo, ale takový ten pocit, to jsou tihleti a vy jste tady takhle jako, to není úplně v rovnováze, že jo. A ona se podceňujou? No, ona se podceňuje, protože takový jako častý rys těchto lidí je, že oni berou strašně věci vážně. Když někdo něco dělá, tak proto přece má velký důvod, protože oni to posuzují sebou, že jo? Když něco dělám, tak to mám jako promyšlený do všech důsledků, nebo když sdělím nějaký názor, tak to mám nastudovaný, že jo? Jo, to znamená, oni to jako přenáší nevědomky i na ty druhé, podle sebe soudím tebe, to je normální, že jo? A tudíž pokud jako ten učitel, taková autorita, jako řekne, že podívejte se tady na toho Jiráska třeba, no tak on automaticky začne, ten nadaný člověk jakoby si říká, no tak na to já nemám. A vytvoří si strachy třeba v sobě. Jo? A tím se úplně jakoby uzavře té možnosti, že by třeba sedl a začal psát. Takže mají problémy i s takovým jako sebevědomím občas, určitě, jo? Jako, určitě, protože ono jako do určité míry vlastně ty pochybnosti k té vysoké nebo vyšší inteligenci patří. A ty zmínky o tom my máme už jako třeba úplně první taková zmínka je víceméně u Platóna, kdy to není úplně v tom smyslu té inteligence, ale v tom smyslu toho poznání nebo vědění, kdy v podstatě ten člověk zjistil, jak to je ve skutečnosti v tom podobenství o jeskyni a když se vrátil k těm nevědoucím, tak Platón píše, oni ho chtěli zabít. Jo, protože on jako něco ví. A mnohem později a mnohem už jakoby blíže té inteligenci se k tomu třeba vyjádřil Kant, když napsal, že ten, kdo je obdařen superiorní inteligencí, tak je zároveň obdařen duchem skromnosti. Jo, že vlastně jako není pro něj jednoduché dospět k nějakému závěru rychle. Jo? Že prostě musí zvážit všechno. Ve všech těch souvislostech, jak jsme o tom mluvili, ze všech úhlů pohledu, protože by se taky dalo říct, čím je inteligence vyšší, tím je vyšší schopnost nazírat na jednu věc z mnoha různých úhlů pohledu a je potom jako těžké říct, jak ty věci jako jsou, protože oni vždycky jsou jenom z nějakého úhlu pohledu a v nějakém kontextu. Jo. Proto vlastně jakoby jsou šokovaní, že ti druzí vědí. Jak je to možný? A to třeba už na škole základní, a vlastně zatímco ten nadaný, bavíme-li se třeba opravdu o velmi vysoké inteligenci, tak ten nadaný vlastně má v sobě spoustu pochybností. On si už od svých 5 let klade otázky metafyzické, filozofické, a pak i vědecké a podobně. A teď jako vlastně pozoruje ty ostatní a ti ostatní jsou tak jako v pohodě. Jak to, že si to nekladou ty otázky, že jo? No ne, on si nemyslí, že si je nekladou. On si myslí, že už to mají vyřešený. A začne se podceňovat, jo? Aha, tak oni jsou v pohodě a já bych byl v pohodě. Vlastně, když to posuzuje podle sebe, tak já budu v pohodě, až tohle vyřeším, jo? Co je po smrti, jo? A tak dále, až to vyřeším, budu v pohodě. To znamená, pokud oni jsou v pohodě, tak už to mají vyřešený. To znamená, já jsem totální nímant, protože já jsem na to ještě nepřišel, že jo? A už se zase sebe zpochybňuje. A vůbec ho nenapadne. Jo? Taková ta představa jakoby těch která koluje, že jo? To jsou takoví ti namyšlenci, co jako řeknou, hele, moje IQ, jako kam ty se hrabeš. To tak není. Spíš jako naopak vidí svět. To je jako možná procento takových, kterým to tam trošku, už jako z toho nepochopení přeskočilo, tak potom teda jako ty lokty, ale to je naprostá výjimka. A jak to mají s vyjadřováním názorů? Je pro ně jako lehké říkat názory, nebo naopak? No, je to spíš těžké, protože zase záleží na životní zkušenosti. Jo. Na rodině, na škole, to zase se to nedá jako takhle černobíle odpovědět, ale když bych vzala ten vzorek mých dospělých klientů, s kterými pracuji, nebo jsem pracovala, tak pro ně je to těžké, protože oni zažili takové ty pokusy už v dětství, že přesně řeknou, jak oni to vnímají, a je to špatně. Jo. Je to špatně. To jako... Jo, a dokonce třeba mi říkal jeden, to byl 17-letý tenkrát, kluk IQ 140 a říkal, no já jsem tak jako jsme nějak debatovali ve třídě na Gimplu a já jsem jim tak jako řekl ten svůj názor a oni tak jako, počkej, jsi hloupej, ne? Jako, co to říkáš? Jo, že vlastně ten rozdíl je tak velký, že pro ty lidi je to hloupost. A já jsem nestihla říct, že součástí toho myšlení je vysoká úroveň abstrakce. To znamená, čím je člověk chytřejší, tím vlastně myslí na mnohem vyšší jako abstraktní úrovni a zase se může setkávat s určitými jako hanlivými výroky na svůj účet, jakože je mimo a že jakoby nevidí dost detail, že ulítává a tak dále, což jako může být samozřejmě asi pravda, ale to, že to zhaním, tomu člověku nepomůžu. Že jo? Jo. Dobrá, takže teda ještě mě napadá otázka, tady mám vlastně, vypracujete s terapií ACT, která je o překračování mysli, jestli ještě o tom můžete třeba něco říct? Ano, mimo jiné by se to tak dalo říct. A je to vlastně terapie, která mě si přitáhla, když tak řeknu, mě zaujala, protože je to spojení takového toho gruntu, takového toho přístupu, bych řekla, té behaviorální vědy, ten mechanistický přístup, jak naše mysl funguje, jak se utváří od dětství, jak ji podmiňujeme. Jsou tam nějaké pozorovatelné zákonitosti a to je ten grunt, který potřebujeme vědět a znát a potom ho i pozorovat u své vlastní mysli, abychom ji mohli překročit. Jo? To je ten základ, ale oproti třeba klasické KBT první nebo druhé vlně, která mě úplně nikdy neoslovila, protože tam chybí to, co bych já hledala, a to je vlastně ten přesah, jo? Co je jakoby za tou myslí. A ACT vyloženě už operuje s pojmem jakoby čisté vědomí, a nebo jinak taky ekvivalent používá, jinak řečeno třeba já jako kontext, nebo neměné já. Jo, vlastně je tam ten přesah. A vyloženě je to terapie, která sama o sobě říká, jsem zamysl k životu. Takže velmi jako i spirituální, velmi duchovní i terapie, jo? Dá se říct. Já bych neřekla, že to je duchovní terapie, je to psychoterapie, ale má tam určité průniky se spiritualitou, protože pokud to čisté vědomí, s kterým tedy ACT pracuje, najdeme v jiném pojmosloví, tak najdeme blízkost ke slovu duch, že třeba v těch náboženských tradicích. Tam to, co je pojmenováno pojmem duch, tak je to samé, co je tady v té terapii pojmenováno pojmem čisté vědomí. A duch jakoby je spirit, že, z latiny, takže spiritualita souvisí s duchem, s čistým duchem, to znamená, ty průniky tam jsou, ale obecně, tak jak je ta terapie užívána v praxi, tak není užívána jakoby pro nějakou čistě spirituální cestu. Ale ta možnost tam je. Pokud to někdo vyžaduje, tak si to tam může najít. Jo? Ale většina lidí to nevyžaduje, to znamená, ta praxe terapeutická spočívá převážně v tom vlastně najít, jaké jsou moje hodnoty životní, čím chci naplnit svůj život, co mi dává smysl a zjistit, co mi v tom brání. Různé právě ty překážky mysli, a ty vlastně musím jako prokouknout, ne odstranit, to nelze, jo, nebo nějak to potlačit, nebo od toho utíkat, nebo se tomu vyhýbat. To vlastně není funkční, ale jakoby to prokouknout a už se na to nechytat, překročit vlastně v té oblasti tu mysl, tam, kde vlastně mi brání v tom, abych si svobodně šla za těmi svými hodnotami a za svojí smysluplností, tak tam je dobré vlastně ty překážky, tu mysl jako překročit. A k tomu právě pomáhá ta pozice toho toho čistého vědomí nebo ta pozice toho pozorovatele, řekněme. A vy vlastně pořádáte ty kurzy ACT? Já tady v Čechách pořádám, ano, už hodně let vlastně kurzy, jednodenní a osmitýdenní, jako vzdělávací vlastně program v těchto principech. Je to velmi praktické, ACT samozřejmě tak od mysli k životu, asi to nebude teorie, že jo, nebudeme si tam povídat o těch věcech, ale přímo už je budeme praktikovat, takže vede to k nějaké změně vlastně v nastavení toho člověka, k většímu sebepřijetí. Velmi jako důležitý ještě pilíř, na kterém ACT stojí, je vlastně přijetí. Opravdu přijetí, přijímání, hluboké přijímání a laskavost. Takže přijetí toho, kým vlastně jsme, co se děje druhých lidí, přijetí bolesti třeba. Přijetí nějakého i fyzického nekomfortu například. Jo? A přijetí není jakoby nějaká jako pasivita ve smyslu oběti, já to jako musím přijmout. Jo? Takhle to není myšlené, je to spíš ochota se na to podívat a nebojovat s tím. Protože když s tím bojuju, tak se toho pořád držím, pořád se k tomu vztahuju. V podstatě jenom to jako nechat být a dát tu pozornost jinam. Tam, kde to je pro mě důležité, a když tomu nedávám pozornost, tak ono to časem zmizí. Ale když s tím bojuju, tak se toho pořád držím. Ono se mě to samo nepustí. Jo? Já to vlastně musím pustit tím, že tu pozornost zaměřím jinam. A vlastně tím přijetím potom ty děti nebo i dospělí mohou najít ten správný směr, že jo? Správný směr i práce třeba, která jim sedí, aby nemuseli dělat takový rozruch, že jo? Konkurovat řediteli. Jo, v souladu se jejich hodnotami, já si jich já. Že takhle. A ještě vlastně pořádáte i kurzy Mindfulness, což je jakoby... Ano, ano. Teď zrovna v tomhle roce nějak jsem na to neměla úplně čas, ale hodně z minulosti byla, nebo teď vlastně mám jeden kurz pro Menza gymnázium, ale v minulosti víc. Mně se to tak různě jako podle toho, co je asi potřeba, nebo nevím. Jo, a ta metoda je vlastně mindfulness jako všímavost tady a teď, přítomný okamžik, chápu to dobře? Ano, jo? Je to vlastně, když bychom to řekli z pozice ACT, která využívá vlastně mindfulness, by se dalo říct, tak je to právě ta pozice toho pozorovatele. Ta pozice toho čistého vědomí. Jako byste si představila plátno v kině, tak to je to čisté vědomí v nás, ta naše schopnost té vědomé pozornosti. A ten film, který na to plátno promítám, to je vlastně obsah mého vědomí, to znamená moje myšlenky, pocity, tělesné věmy, všechno to, co jakoby se ve mně odehrává a okolo mě, to, co mohu pozorovat. A pro lidi obecně není úplně jednoduché dostat tohle do rovnováhy. Dostat do rovnováhy vlastně to čisté vědomí a obsah vědomí. A přitom v těch tradicích spirituálních to vždycky bylo přítomno v křesťanství, v buddhismu a dokonce možná nejstarší, jestli se nepletu, na desce Herma Trismegista bylo napsáno jak nahoře, tak dole. Takže vlastně to jako spojit. Jo? Spojit jakoby to lidské s tím vědomím do rovnováhy. A k tomu v podstatě je potřeba nějaký trénink, minimálně u velkého množství lidí. Někdo možná, ale my smrtelníci potřebujeme trošku si to potrénovat. Takže vlastně v podstatě tím, že observujeme nezaujatě, ale ne jako odtažitě, já nic, já muzikant, jakoby observujeme to, co se v nás odehrává, ale víme, že to je v nás. Ne, že to jsme jako my, ale že to je naše, protože to je v nás. Přijímáme to, tak tím se dostáváme vlastně za tu mysl. Jo, já vždycky říkám, za mysl se dostaneme jedině skrz ní. Jo? Pokud někdo tvrdí něco jiného, tak si myslím, že si tak různě na něco hraje. Jo. A napadá mě, máte třeba nějaké jako cvičení nebo nějakou radu, co třeba se dá dělat s těmi nadanými dětmi nebo i s dospělými, že jo? Spoustu. To vždycky taky vyplývá z potřeb toho dítěte, podle toho, kolik mu je a jakou má životní zkušenost. Ale asi by se dalo říct, že nejčastěji Když pracuji s menšími nadanými dětmi, třeba do těch 15 let, tak pracujeme vlastně na tom, aby měli větší vědomí těla. Protože oni jsou hodně ve své hlavě a úplně jednoduše řečeno, když potom třeba jdou, tak oni vlastně jako neví, kam dávají nohu. Když to tak řeknu, jo? Jsou hodně ve své hlavě. Hlava je fajn, ale není to celý život, že jo? Takže můžou být třeba i trošku nešikovní, někdy dá se říct? Jako já bych řekla, že vědomí těla a nešikovnost není úplně rovnítko. Ale do určité míry ano, může to spolu souviset. A někdy ty děti jsou velmi šikovné. I třeba na sport, ale přesto tím vědomím nejsou jako v těle. Jo? A je potřeba jim k tomu jako pomoct. A ono je to dáno takovým syndromem, teď to možná zní jako, jako nemoc, ne, to není nemoc, kterou ten syndrom popsal vlastně Terrasier, což byl francouzský psycholog, a nazval to jako dysynchronie. A to je u těch nadaných lidí, hlavně u dětí to vidíme, vlastně jako nerovnoměrnost v tom vývoji. Že v podstatě nejdřív se vyvíjí v mozku jakoby ta inteligence a to nadání a to ostatní musí tak trochu počkat, když bych to tak zinterpretovala těmito slovy. A to znamená, že třeba máme dítě, kterému je 7, intelektově je plus 4 roky, to znamená, že bude mít tendenci spíš se bavit třeba se staršími, protože tam má větší pravděpodobnost, že nalezne jako společnou řeč. Emočně je mu 7. A to je právě ten problém, protože když vidíte malého vědátora, tak od něj automaticky nevědomky jako očekáváte, že bude i emočně zralý na 11 let. Ale a tím je 7. Nepochopení, ano, že jo? Ale je mu je 7. Jo? To je právě jako to těžký to vidět. No a třeba psychomotoricky může být minus rok, minus 2 roky například. Jo? A to jsou právě takový ty smutné příběhy, hlavně u kluků, kdy musí zůstat ve školce o rok díl a dělat takové ty ručičky, tanečky, i když by rád už studoval, protože prostě už od 5 let zná celý vesmír a lidské tělo a starověké civilizace a podobně. Ale nemůže, protože si neumí přece zavázat kaničky, že jo? Rozumíte? A to musí trpět to dítě. No, jakoby... ono jako takhle, ono ideálně není, protože to je ta dysynchronie, tak se vlastně hledá jakoby menší zlo, kde bude trpět míň. Jo? Tím, že ten vývoj je nerovnoměrný, tak ono jako vždycky někde něco bude, jo? To se nedá jako zařídit, ale kde trpí míň. Já třeba nedokážu, musela bych vždycky se vyjádřit ke konkrétnímu dítěti, že jo. Ale spíš trpí míň v té škole, než v té školce. Protože potřebuje ten mozek. Ale neříkám, že to je jako univerzální odpověď. Musí se to hrozně zvažovat individuálně. Jo. Chcete ještě třeba něco říct o vašich knížkách, co vlastně tam můžou všechno třeba... diváci najít. Nebo oni mě splývají a ta první už je taková trošku starší, takže tak si to už moc nepamatuju, ale tak ten život teď brzy vyjde ve slovenštině, jsem se dozvěděla. A je hlavně pro ty jedince, kteří jsou dospělí. Můžou si to přečíst a můžou se vlastně v tom jakoby poznat a pochopit. To je zhruba první polovina té knížky a v té druhé půlce potom spíš jako jak z toho teda ven, co jako udělat prakticky. Já jsem hodně prakticky zaměřena. Mě zajímá, co je funkční. No a ta druhá knížka je jakoby o těch dětech pro kohokoliv, koho to zajímá, hlavně rodiče a učitele. Takže tady můžou najít teda odpovědi rodiče, kterým se narodí. Některé odpovědi určitě. Na dané dítě a tady zjistí teda třeba, co s tím dělat. Nějaký takový trošku návod, hlubší pochopení. Ale jak jsem říkala hned na začátku a řekla bych, že to je taková linka, která se nám takový leitmotiv toho našeho rozhovoru, že skutečně jsou jako nepředvídatelné. Na ně neexistuje nějaká šablona. Jo? To znamená, když udělá A, udělej B. To je o té citlivosti toho rodiče, o té vnímavosti, o té otevřenosti, vlastně o tom pochopení. Jo? Mě třeba někdy učitelé jakoby naznačují, no my jsme chtěli kuchařku, řekněte nám za prvý, za druhý, za třetí, ale to přece nejde. Mm-hmm. Jo? Že chtějí zaškatulkovat? No, jakoby? Nebo chtějí nějaký rady, zaručeně jako perfektní rady, ale vždycky, když mě nějaká napadne, tak hned vidím 100 případů, ve kterých to nebude fungovat třeba. Jo? Protože musím vycházet jako z té větší hloubky a podle toho potom se chovám, že jo. Nemůžu mít naučené nějaké, no můžu asi, ale je to takové rigidní, takže. A já rozumím, že jako nechcete škatulkovat, ale jen mě tak napadá jako zase obecně říct, jako potřebují třeba větší teda citlivost, třeba víc jim naslouchat, možná je víc pozorovat, co vlastně dělají, ano, že jo. Ano, ano. Jo, jako určitě že... jsou, jako můžu říct nějaká pravidla, která, já jsem teď myslela, spíš nějaký konkrétní příklad, jak mají se zachovat, jo? V danou situaci. To člověk fakt nemůže jako vědět stoprocentně, ale nějaká pravidla určitě jsou. Tak například z hlediska motivace, aspoň ještě dřív to bylo tak, že třeba ve sportovních nějakých družstvech ten trenér motivoval prostě tím, že jakoby to dítě vyhecoval, jo? Někdy i nadávkami, schodil ho prostě a ono jako se šprajclo a najust mu ukážu. A jemu to třeba fungovalo, ale u nadaného dítěte tohle nefunguje. Tam prostě ho zlomíte a ono odejde. Nebo z toho bude mít opravdu špatný pocity. Tohle absolutně nefunguje. Nefunguje třeba pocit u toho nadaného dítěte nebo i dospělého, když někam přijde a úplně cítí, jako hned vlastně, díky těm schopnostem, které má, tak vlastně cítí, že mu nevěří, že mu nedůvěřují, že ať řekne cokoliv, stejně to schodí. On už to jako vidí, tam je i jako určitá forma takového anticipujícího myšlení. A v tu chvíli on neřekne nic. Jo? Já to dělám taky. Jo? Protože jako nevíte, ať řeknete cokoliv, co máte, jo. A teď ještě více začnou smát, protože přece nic neříkáte, že jo. Jo? A oni vůbec nevědí, co se ve vás odehrává, jo. Vy už jste pár kroků před tím, máte ten scénář a vlastně jste úplně odzbrojená a ani nemáte chuť, když vám někdo nedůvěřuje, mu cokoliv říkat, že jo. Jo? Takže důvěra. Obecně, samozřejmě, jsou to jenom lidi, takže dělají chyby, dělají blbosti, zklamou důvěru, jo? Samozřejmě, ale primárně jako důvěřuju, jo? V jejich lidskost. A nejdu nátlakem, ale vysvětlováním, jo? Opravdu jakoby, ne zase do nekonečna a pořád vysvětlovat to samé dokola, ale některé jako důležité věci je potřeba si vysvětlit, a to třeba někdy i takovým, no jak jinak než filozoficky, metafyzicky, vědecky, že jo, třeba takové téma, s kterým bojují někteří nadaní celý život, nedokáží si vysvětlit a přijmout jako zlo. Jo. A třeba malí děti. Jsem třeba pracovala s klukem, bylo mu 9 a ten shodou okolností byl věřící, jeho rodina byla věřící, chodili do kostela. A to zadání pro konzultaci bylo, on je jako plačtivý, protože se k němu jako chovají špatně ve škole třeba. Jo, a ten kluk mi pak řekl, já si třeba postavím koloběžku, tak jako nevinně tady a teď vykoukne vrátný a řekne, ty jsi asi blbej, ne, co tady stavíš tu kolo? Jo, a on si to bere, že on je citlivý, takže on si to jako hrozně bere. A někdy až moc si ty věci vztahujeme možná a musíme na tom pracovat. A nebo třeba neví slovíčko a učitelka řekne, ty jsi asi blbej, tak si vzpomeň, ne? A on si to zase hrozně bere. Proč jako jsou lidi zlí, že? A tak my jsme na to šli jako přes ten starý zákon a přes to, že člověk je zraněný a že byl vyhnán z ráje, že jo? A tak jako, a on vlastně, jak to pochopil, tak to přijmul. A vlastně pak i maminka říkala, že to jeho chování se výrazně jako zlepšilo, že už se to tak nebere, že to jako chápe, že ty lidi třeba v tu chvíli jakoby mají nějakou svoji starost a reagují prostě nějak a že to není vlastně všechno jenom o něm, protože on to chápe. Takže oni vlastně hodně těžko chápou zlo, jakože tomu nerozumí. No, nebo jako já si myslím, že vlastně jakoby do důsledku ho nedokážeme asi pochopit nikdy. Jo. Ale můžeme ho pochopit aspoň trošku různými tedy cestami. Řeknete nám ještě, kde vás najdeme? Třeba vaši webovou stránku? Ta je podle mého jména, takže monikastehlikova.cz. Chcete ještě něco říct třeba na závěr, co jsme nestihli, neřekli, nějaký vzkaz? Možná jsme opomněli vlastně, jak jste se mě ptala, pak jsme zase asociovali někam jinam, na co si ten rodič má dát vlastně pozor. Hlavně, že jo, tak tam to donucování, nátlak, spíš jakoby ty hranice musí být velmi pevné, což pozoruju, že je u některých rodičů v dnešní době trošku problém, protože zažili přísnou výchovu, nechtějí předávat vlastně přísnou výchovu dál a vede to třeba i k tomu, že nepředávají hranice vůbec. A u nadaného dítěte je strašně důležité, aby dostalo hranice, protože aby se mělo o co opřít. Jo? Když se vrátím k tomu myšlení, on o všem pochybuje, o všem přemýšlí, potřebuje pár pevných bodů, že jo? Pár pravidel, i když třeba se bouří a nelíbí se mu to, tak to už jsou děti. Že jo? A rodič je od toho, aby jako dělal, co pro to dítě je dobré. Ne to, co to dítě jako chce. Že? Kdyby dítě chtělo 10 čokolád najednou, taky ten rodič řekne, nezlob se. No, já jsem za tebe zodpovědný a ty ještě z toho nemáš úplně ten správný prostě náhled. Takže pevné hranice, ale jakoby mnohem víc svobody uvnitř těch hranic. Jo? Protože to nadané dítě má tu vnitřní motivaci a ono tak trochu ví, co má dělat a za čím si chce jít. A jakoby měl v sobě takový motorek od malička, prostě jít si za něčím. Něco dokázat, něco zjistit, něco někam posunout, seberealizovat se. Tenhle ten motorek tam má a proto třeba i ve škole se nudí až do takové jako frustrace. Všichni se někdy nudíme, ale to nadané dítě má o to víc pocit, že mu jako utíká ten čas a že ho vynakládá nebo tráví nesmysluplně. No, nesmysluplně. Jo. Že potřebuje smysl v tom životě. Tak. Možná víc než ostatní třeba. Možná by se to tak dalo říct. Takže jakoby hodně svobodu, ale pozor, tam, kde končí jeho svoboda a začíná svoboda druhých, tak tam je taky potřeba si dát pozor, protože speciálně tedy ty nadané děti od těch 5 let do těch třeba 12 let mají trošku problém, že vlastně ta mysl jako ty růžky vystrkuje. Jo? A tím, že je to mysl velmi chytrá, tak je nabádá vlastně k tomu, řekni, co budou všichni dělat. Vymysli, ty budeš dělat tohle, bude pomim, protože já to vím nejlíp. Jo? A to je prostě třeba jedna taková věc, která se musí dobře zvládnout. Když to dítě shodíme, tak ho vlastně, že jo, tak mu narušíme sebevědomí. Když mu ve všem vyhovíme, tak z něho bude tyran nebo sobec. Taky nejde. Jo? A hlavně nejde o to, že to bude sobec, jde o to, že vlastně bude trpět tím, že se s ním nikdo nebude povídat. Když bude chtít všechny řídit a bude je považovat tady za nějaké mouchy. Že jo? Takže to je třeba úskalí v tom osobnostním vývoji a proto to vyžaduje velmi jako vnitřně silného rodiče. A takže se mi i stávalo, že jsem třeba pracovala s rodičem na posílení právě síly jeho osobnosti, jeho hranic, jeho psychické odolnosti, aby byl vlastně lepší oporou, lepším parťákem pro to nadané dítě. Dobrá. Tak jo, moc krát děkujeme. Taky děkuju. Budeme se těšit třeba příště. Děkuju moc. Nashledanou.